Ještě jedna věc, kterou jsem se rozhodl, že teda spustím, a protože v tuhle chvíli, do stromu, a protože v tuhle chvíli mám za sebou fighting pistol, fighting rifle, contractor class, 5 days of contractor class, small unit tactics, then fight, to je semunition, dva dny semunitions, jsou scénáře, kdy střílet, kdy nestřílet, bla bla bla. Dalších 5 dní high risk civilian contractor fight, nebo direct action, sorry. Potom jsou to 2 dny medical a 2 dny brokovnice. A zatím jsem tu necelé 4 týdny, takže ještě tu budu dalších 8 týdnů. Takže kdo by přemýšlel o tom, že by se mnou rád potrénoval, shafarik@ifak.cz, napište mi e-mail, domluvíme se, není problém, protože abych se mohl dostat sem, prodal jsem svoji firmu. A proto teďka, když se vrátím domů, začínám vlastně já s jakýmsi čistým štítem a trénovat lidi, jak zastavovat lidi, kteří potřebují být zastavení, je asi směr, kterým bych se chtěl vydat, takže napište mi, domluvíme to, uvidíme, kdy bude první trénink. Velmi pravděpodobně to bude pistole s nějakým základem v ochrany života v té části medicíny, to znamená škrtidla, obvazy, tyhle základní věci. shafarik@ifak.cz. A mimo to už teď pořádám zdravotní kurzy. A nejbližší zdravotní kurz dneska je, myslím, 18.10.2016. Nejbližší zdravotní kurz bude poslední víkend v březnu 2017. Takže pokud byste se chtěli zúčastnit toho, tak poslední víkend v březnu 2017. Já tam budu, já tam nebudu přednášet, nebo možná z části, protože už mám, věřím, hodně těch zdravotních věcí za sebou, takže malou část bych tam řekl, nějaké té bezodkladné medicíny, té velmi krvavé části. To znamená, když přicházíte o nohy, o ruce, jak se to vlastně dělá velmi efektivně, velmi rychle. Ale jinak tam budou přednášet kluci, kteří normálně dělají první pomoc a učit ve firmách a tak podobně. Takže poslední víkend v březnu 2017. Už teď se můžete logovat shafarik@ifak.cz. A snad jsem... Na nic jsem zapomněl. OK. Take care.